A všichni, vítejte na kanále Top Army Shopu, mám pro vás další video. Poprvé, když jsem viděl tu bundu, říkal jsem si, že to je fakt zajímavý kousek a musím se přiznat, že v okamžiku, kdy jsem ji dostal do ruky, tak se mi to všechno potvrdilo. No a my se na ní teďka podíváme. Jdeme na to. Bunda od italské společnosti Defcon 5, která se jmenuje Urban Shell. Je to takový hybrid, mám popravdě moc rád ty hybridní věci, které vlastně jakoby spojují materiály, které byste si vlastně ani řekli, že spojit nejdou nebo proč, tak oni je vlastně dokážou zkombinovat a díky tomu potom vznikne něco unikátního. V tomto případě se jedná, jak už jsem říkal před chvíličkou, o bundu Urban Shell od společnosti Defcon 5, jsou to Italové a to mě vlastně spojuje s jednou základní věcí. Když si budete tu bundu vybírat, tak se pořádně podívejte na velikost. Jelikož Italové mi prostě přijdou malí a tak zkrátka ty bundy jsou o trošičku menší, než jsme zvyklí třeba na XL tady. Momentálně na sobě XL mám 185 cm, nějakých 100 kg a musím říct, že například od Klogíru mi XL sedí úplně v pohodě, stejně tak od Helikonu, ale v tomto případě cítím, že jsem v tom trošku narvaný, takže je potřeba správně zvolit tu velikost, aby ta bunda fungovala přesně tak, jak má. Co bychom si o ní mohli říct, co by nás na ní mohlo zajímat? Bunda je vyrobená z několika materiálů. Máme tady například 20D polyester tady vepředu, který je pěkný, hezký, odolá nějakému větru. Zároveň máme 50D polyester na rukávech a zbytku téhle konstrukce, ale máme i 300D korduru na ramenou. Ta je tam kvůli tomu, aby když máte batoh, tak abyste si zkrátka tu bundu neničili, aby toho vydrželo co nejvíc, ale zároveň tady je i kvůli tomu, že když začne pršet, sněžit nebo pršosněžit, tak zkrátka to odolá tomu protečení, což je za mě velice důležitý. Tak je super, že tady vlastně nahoře nemáme šef, jsou posunutý dopředu a tak nějak to všechno hezky funguje. Co by nás na té bundě mohlo zajímat konstrukčně dál? Samozřejmě je zaizolovaná, je to do měsíců, které jsou jarní nebo podzimní. Říkají, že i zimní, samozřejmě s nějakou správnou vnitřní vrstvou, klidně i zimní. Dneska jsou 3 stupně, foukají zhruba 4 až 5 metrů za sekundu, což je velký vítr, což asi teďka zrovna slyšíte. Nicméně i tak mi v té bundě není zima. Pod tím mám serak od Tilaku a v tom je vlastně zima asi ani nikdy nebyla. Nicméně konstrukčně bunda rozhodně ničím neurazí, když napnu ruce před sebe, tak i když jsem říkal, že je bunda těsnější, se mi rukávy nestahují do zádu, když s tím jakkoliv budu fungovat, když s tím budu zkrátka dělat nějaké svoje základní pohyby, tak mi bunda neleze nahoru, zkrátka zůstává tam, kde má být, což je pro mě důležitý. Zádová část je trošku prodloužená, takže paráda, že když se budu někde ohejbat nebo klekat si, tak mi hnedka nevylezou záda, což je důležitý, jelikož samozřejmě v těch zimnějších měsících si potřebujeme všechno teplo držet u sebe a ne ho ventilovat někde ven, protože to je samozřejmě úplně zbytečný. Co bychom si mohli říct dále? Konce rukávů jsou opatřený elastickými manžetama, super, pěkně to drží i na těch rukavicích, takže paráda. Spodek bundy si můžete stáhnout pomocí bungee kordu, který tam je s těma brzdama, takže to stáhnete, pěkně si to můžete obepnout, aby se vám tam nedostal ani trošku studeného vzduchu. Samozřejmě máme tady, jak jsem říkal, YKK zipy, které jsou jak na tým hlavním zipu, tak i na těch zipech okolních, které jsou na těch kapsách. Dole máme druhý jezdec, abyste si mohli bundu buď to větrat, anebo se třeba podívat někde k opasku do nějaký kapsy a tak dále, když to znáte. Další takový odvětrávací kapsy, jako ventilační kapsy, jsou tady takhle na boku, tyhle. Jsou poměrně nízko. Společnost Defcon říká, že to je kvůli tomu, když máte například u sebe zbraň, tak zkrátka, že můžete tohle vlastně použít pro nějakou manipulaci se zbraní. Asi si dokážu představit, že bych měl třeba pouzdro, který by nějakým způsobem bylo tady takhle venku, nicméně asi stejně zůstanou svého starého dobrýho způsobu tasení, ale neříkám, že to je špatně, určitě si to někdo z vás oblíbí, je potřeba to zkusit, abyste se dokázali potom s tím rychle manipulovat. Tím jsme si tady prošli nějaký základní věci, pojďme se ještě podívat rychle na límec. Máme tady samozřejmě zip, který je podpořený légou. Zapneme to pěkně až takhle nahoru ke krku, což je super, jelikož vám potom nebude táhnout na krk, takže paráda, ten límec je sám za sebe vysoký. No a zádu za límcem se nám schovává kapuce. Kapuce je odjímatelná, můžete ji úplně v klidu odepnout a dostatečně velká, aby se vám pod ní vešla i helma. Pak to jenom stáhnete, upravíte si, jak potřebujete, nebo odepnete a můžete vlastně používat bez ní. Ten dílec, který vám tam zbyde, schováte jen do toho límce a jako kdyby tam ta kapuca nikdy nebyla.
Pojďme se podívat ještě na nějaký prvky. Co se mi líbí, je, že když půjdeme vlastně nahoru po tom rukávu, máme tady spodní část trošičku zesílenou, rukávovou kapsu a samozřejmě velcro panel na umístění nějaký nášivky. Na druhé straně úplně to samý, takže praváci, leváci úplně bez problémů můžete tady ty kapsy používat. Když půjdeme dál, jak jsem říkal, máme nahoře tu korduru, máme tady samozřejmě vysoký límec, který už jsem zmiňoval. A když půjdeme dolů, narazíme na další dvě kapsy, které jsou vlastně úplně standardní. A kromě nich bychom našli ještě další 4 kapsy uvnitř té bundy. Máme tady tyhle ty pauče, přijde mi to jako na čepici, cokoliv takového, na druhé straně to samý. No a pak tady máme 2 vertikální kapsy na nějaký drobnosti, telefon, peněženku, cokoliv takového, co rádi právě nosíme takhle uvnitř. Tady je spousta kapes, spousta využití a hlavně velice zajímavá konstrukce. Krom toho mě oslnila tahle Navy Blue, hrozně rád mám tuhle tmavě modrou barvu, máme ji samozřejmě i v černý, myslím, že tam je v olivě, takže se klidně podívejte, ale ta Navy Blue u mě zvítězila, protože nečasto se vidějí taktické věci, což ta bunda určitě je, v téhle barvě. Díky moc za pozornost, pokud by vás bunda zaujala, nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohle z toho videa, jako vždycky jsem vám tam nechal odkaz, který vás dostane k nám na stránky, a tam toho máme spoustu, takže to klidně prošmejděte, proklikejte, podívejte se, kam budete chtít, kam budete potřebovat. No a nezapomeňte, že jste koukali na kanál Top Army Shopu a společně jsme si povídali o bundě od společnosti Defcon 5, která se jmenuje Urban Shell. Díky moc za pozornost, tady máte tlačítko pro odběr našeho kanálu, pod tím najdete like, takže klidně to tam klikněte. No a tady máte už další bundu, takže se klidně běžte vydat tím směrem. Ještě jednou díky moc, bylo to s váma skvělý a někdy příště. Ahoj.